Hello there, tady Hereslor, známe hru CZ. A vítejte u aprílového speciálu 2023. Pokud si říkáte, že tento zvuk je nějaký divný, nezní to tak, jako to má. Mám pro vás velmi špatnou zprávu. Chtěl jsem tento týden, nebo tenhle víkend, celý víkend natáčet videa. Ale já jsem idiot a nevzal jsem si adaptér na mikrofon, což znamená to, z čeho teďka slyšíte můj hlas. Je můj telefon. Jo. Takže War Thunder nám představil aprílový speciál jménem Mobilní pěchota. Na co to asi bude reference? Nejdřív se podíváme na samotný trailer jako vždycky a pak si to rozebereme. Takže máme tu záběr na první exosuity. Když se podíváme, můžeme vidět na ramení na bránách. Pravděpodobně kulomety M2 Bramlin hráží 50. Rakety, hádám, že to budou tou podle výstřelníku. Helma je reálně moderní fástka, kterou používají americkí mariňáci a army, už ji používají několik desítek let. Pokračujeme dál. Máme tu T-72 nebo T-80, má zakryté reflektory neboli termální ty zářiče, a který odklání střely, takže nejsem si jistý, co to může být. Dále to máme opět ten suit, ale ruský robot protivníka, trošku rozostřené kvalitě, má Karon DEŠKM neboli kulomet, ráže 12,7x105, ruská helma Altai, rakety ne to, protože to je ruský, ale raketomety. To budou asi strelka, nebo to budou ataky, nebo to budou ty kraviny, co mám na handu. A víme, že roboti umějí skákat, to byla americká verze, BVP trojky. No prostě bude to rychle skákat, rychle běhat, bude to takový, jo, aj, vrtulníky. No, všimli jste si taky, a bože, animace, všimněte si pořádně na ty krabičce, na to 50 na tom tečku. Ona jen tak levituje, hezký. Já je padal sloup. No, tak tady máme robot protivníka. Mimochodem, tohle jsou reálně americký ty sumky. On má Makarova, ty vole, s tebou. Má Apple, ty bože. Apač, jo. Bez gen, jenom s gunem, bez raket podu. MI-28, ale s raketama, Russian Bias útočí. Jo. Tohle bude taková pitlovina. Takže budu News, Mobile Infantry Event, Atomic Thunder, jo. Tady se rovnou uložíme náladu, koná video, Atomic Thunder, jo. Pokud se hrá nějaká Atomic Heart, nebo slyšeli jste o Atomic Heart, tak tohle to bude něco podobného, a já doufám. Já doufám, že to bude dobře udělaný. A salut. Sniper. IDGM operátor. Manpad, takže protiletecký. Jo, oni budou druhý. Mhm, to je dobrý. To nám ten trailer neukázal. Tady vidíme GT30 ruská. Ne, 30. Nenasol, to je 30 americká nebo italská. Chudák Bradley, vedle blbem mimochodem. No ne, to je to DŠKáčko, jenom si schovaný za armorem, kdo by byli vědět. No, takže užijte si apríl ve War Thunderu, který nám s námi bude do.
Neříkáte, to bude dneska? Ne, asi to bude nějakou další dobu. To se uvidí. No, to se uvidím. Takže jo, já děkuji, že jste sledovali dnešní video. My se uvidíme u další produkce. Ciao.